číslo 1793, okna nástupiště číslo 3, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru. Chep, pravidelný odjezd, 10 hodin, 416 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, kolej 2, nastupujte do historického vlaku číslo 1793. Ve vlaku platí zvláštní. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7905 ze směru Protín, pravidelný příjezd 10 hodin 54 minuty, přijede k nástupišti číslo 1, kolejte do osobního vlaku číslo 8829 Lízy S7 ve směru Praha Radostín, Praha Velká Chuchle, Praha Smíchov a Praha Hlavní nádraží. Vlak je připraven k odjezdu.